7.302 do kopce kolem Kuželů. Levá 3 Kužel dlouhá přes horizont in, 30. Pravá 4 plus přes horizont za Kužel, 180 vlevo. Retarder, pravá 6, levá 7, pravá 5. 80. Levá 3 přes horizont, další 200. Pravá 2 dlouhá, utáhne a levá 8 minus odboč delší. Asi nevidím vůbec svoje dotáčku. 152, Kužely. Levá 4, 80 vlevo, retarder, pravá 6, levá 7, pravá 6. 100, pravá 3 Kužel, 250 vlevo. Pravá 8 plus za balík, pravá 8 plus za balík, hned levá 7 klouže sumpu, utáhne štěrk 8 plus středem a pravá 7 plus středem ven, 60, levá 6 minus, 182, 4, do pravé 3 kužel 80, levá 3 dlouhá stopa, utáhne 5 minus zapadní, 40, pravá 4 plus kužel, 200, levá 7 plus za balík štěrk. 61, pravá 5 plus kužel, 154, levá 6 minus voda, 200, levá 6 čort. 302 do kopce kolem Kuželů. Levá 3 Kužel dlouhá přes horizont in, 30. Pravá 4 plus přes horizont za Kužel. 180 vlevo, bude retarder. Pravá 6, levá 7, pravá 5. 80. Levá 3 přes horizont delší 200. Pravá 2 dlouhá, utáhne a levá 8 minus odboč delší. Asi nevidím vůbec svoje. No jasný. Nesvině. 152 Kužely. Levá 4, 80 vlevo, retarder. Pravá 6, levá 7, pravá 6. 100. Pravá 3 Kužel, 250 vlevo. Pravá 8 plus za balík, hned levá 7 klouže sumpu, utáhne štěrk 8 plus předem a pravá 7 plus předem ven, 60, levá 6 minus, 182, 4, do pravé 3 kuže 80, levá 3 dlouhá stopa, utáhne 5 minus zapadní, 40, pravá 4 plus kužel, 200, levá 7 plus za balík štěrk. 61. Pravá 5 plus kužel. 154. Levá 6 minus voda. 200. Levá 6 čort. 302 do kopce kolem Kuželů. To není. Už to není, no. Levá 3 kužel dlouhá přes horizont in. Jebe jedno kolo? Jo. 30 pravá 4 plus přes horizont za kužel, 180 vlevo. Retarder, pravá 6, levá 7, pravá 5. 80. Levá 3 přes horizont delší 200. Náma někdo, Vencel, Wolfsburg. Pravá 2 dlouhá, utáhne. A levá 8 minus odbež delší. Jo, a tady prostě nevidím dotáčku, vole. 152 Kužely. Levá 4, 80 vlevo, retarder, pravá 6, levá 7, pravá 6. 100.
Pravá 3 kužel. To je po nás, vole. 250 vlevo. Pravá 8 plus za balík. A širová jdeme, jo? Jo, jo. Hned levá 7 klouže sumpu. Utáhne štěrk 8 plus předem. A pravá 7 plus předem ven. 60. Levá 6 minus. 182, 4, do pravé 3 kužel, 80, levá 3 dlouhá stopa, utáhne 5 minus zapatní, 40, pravá 4 plus kužel, 200, levá 7 plus zabalík, štěrk, dobrý, je daleko ještě, 61, pravá 5 plus kužel, 154, levá 6 minus voda, 200, levá 6 short, 302 do kopce kolem kuželů. Tak je na tom. Dobrý ještě, levá 3 kužel dlouhá přes horizont in, 30, pravá 4 plus přes horizont za kužel, 180 vlevo, bude retarder, pravá 6, levá 7, pravá 5. 80, levá 3 přes horizont delší, 200, pravá 2 dlouhá, utáhne a levá 8 minus odboč delší, 152 kužely, levá 4, 80 vlevo retarder, pravá 6, levá 7, pravá 6, 100, pravá 3, 250 vlevo, pojedeme do cíle, pravá 8 plus za balík a 40 rovně cíl.